Ahoj, všechny vás chci jenom tak jako pozdravit. Dnes se mi, ani včera se mi nechtělo přidávat sem nějaký vtipný video, protože nějak se na ty vtipy teď tady v tomto období necítím. Ono je to těžký s tou bipolárkou a s úzkostnýma poruchama, panickýma atakama a tak dál. Není to nic, co bych záviděl, nebo co bych přál. Ani svou největšímu nepříteli bych to nepřál. A ty Vánoce všeobecně jako takový už neslavím dlouho, když už děcka jsou velký, protože to je takovej, mně to připadá svátek jako na povel. Na povel se mějte rádi, na povel se